všichni víte, poslanecká sněmovna od rána projednává bod, který se jmenuje Informace předsedy vlády a ministryně obrany o změnách na ministerstvu obrany. Já jsem tento bod navrhl ze dvou důvodů. Prvním důvodem bylo to, co se událo včera odpoledne, kdy jsme všichni zaznamenali reakci prezidenta republiky na rozhodnutí paní ministryně Pík odvolat prvního náměstka ministryně obrany Vlastimila Picka a další vedoucí činitele rezortu. Pan prezident řekl, že v této věci byl buď on oklamán předsedou vlády, nebo předseda vlády oklamán ministryní obrany. Já toto prohlášení vrchního velitele ozbrojených sil pokládám za natolik závažné, že jsem přistoupil k návrhu a navrhl jsem poslanecké sněmovně, aby tento bod zařadila. Otázka obrany země je velmi komplikovaná, velmi důležitá a v této oblasti musí být naprostá shoda mezi prezidentem, předsedou vlády a ministrem obrany. A pokud vrchní velitel ozbrojených sil říká, že byl oklamán nebo možná mylně informován, tak je to věc, která si zaslouží vysvětlení a já jsem očekával, že paní ministryně v rámci tohoto bodu nějaké vysvětlení podá. Ona pouze řekla, že nebyla stranou žádné dohody a tím pádem nechávám na vašem zvážení, jak interpretovat tedy výrok pana prezidenta republiky. Tím druhým důvodem, proč jsem navrhl zařazení tohoto bodu, byl způsob, jakým ministryně obrany vyhodila z takto důležité funkce člověka, jakým je armádní generál Picek. Generál Picek sloužil České republice přes 30 let v různých funkcích, naposledy jako náčelník generálního štábu a poté tedy jako první náměstek ministryně obrany. Já si myslím, že pokud sledují naši spojenci ze Severoatlantické aliance, jakým způsobem Česká republika zachází s lidmi, kteří svůj nejlepší čas nebo tu nejlepší část svého života věnovali své vlastní zemi a zajišťování její obrany, tak se nad tím musí pozastavovat. Já ten způsob pokládám za ostudný a stydím se za to, že ministryně obrany České republiky se k takto zkušeným vojákům chová tímto způsobem. Já jsem očekával, že paní ministryně tyto kroky vysvětlí. Ona je obhajovala tak, jak je obhajovala i ve včerejších mediálních vyjádřeních. Já toto vysvětlení nepokládám za dostatečné. Já plně respektuji to, že ministr obrany či jakýkoliv jiný ministr si může vybrat své spolupracovníky. Ale v tomto případě, kdy ministr obrany přichází na rezort, se kterým nemá žádnou zkušenost, kdy prezident republiky byl ujišťován o nějaké kontinuitě, kterou bude reprezentovat právě první náměstek, tak toto rozhodnutí pokládám za ukvapené. Já bych dokonce akceptoval ty argumenty, které paní ministryně říkala o tom, že je potřeba mít civilní vedení rezortu. To je samozřejmě v ideálním světě v pořádku. Ale přece už, když Alexandr Vondra jmenoval Vlastimila Picka do funkce, tak ho jmenoval právě proto, že nebyl schopen najít kvalitního civilního odborníka z toho personálního šanonu vládní koalice, až sáhl tedy po bývalém náčelníkovi generálního štábu. A mě na tom zaráží ještě jedna věc. Já bych dokonce i pochopil odvolání prvního náměstka ve chvíli, kdyby v té době vedle paní ministryně stál někdo, na kterého by ukázala a řekla, toto je můj první náměstek. Paní ministryně žádného náměstka nemá, vyhlásila jakési výběrové řízení, že ho bude hledat v rámci debaty ve vládní koalici a to já pokládám za nebezpečné. Je to destabilizace rezortu, ten rezort bude velmi pravděpodobně několik týdnů, možná i měsíců bez prvního náměstka, bez tedy zástupce ministryně a to se na takto klíčovém rezortu, jako je ministerstvo obrany, prostě nesmí stávat.